this Christmas tree. Ano, jdeme si jo, prosím tě. Blbě, ty máš, to je si můžeš, že jsem měl kus práce. Pojď, Hubo, pojď, neboj se toho. Tamhle ještě smítko, ty vole, malinko. Tak, tam. Ale já byl na té brutální hlava, ty vestu. Že neskočí, jak... Ale ty vole, to bude chtít, ne? Co budeme dělat? Tady je trošku materiálu. Proč to, hele, Budeme, rozpuštěné vlasy. Budeš si na to vzpomínal, bude krásné. No počkej, tohle nech asi nakonec, možná ještě ty hajzly sebou muset a tady ta chodba. Díky za radu, kámo. Tak já to udělám, jestli chceš. Jo, není to tady nechcený, ne. Jo, zase. Ano, když vzpomínám, začínám studiu Berlín, a tady jako vlastně buzera, obhájte tu vydírání hejzů. Vlastně jako trenérem Milošem Musí, disciplíně, jak jsem zmínil poprvé, se týká vydírání muší. Jakub trénuje intenzivně každý den, vlastně trenér to dělá tak, nějakou rázlivý přísný, já mu nechci křivdit, ale vždycky mu právě určitě a to, jako to musí celý vycít. Jenom bych chtěl ještě podotknout, že vlastně Jakub trénuje každý den ve vydírání a trenér, jak už jsem říkal jednou, nechci se opakovat, u té záchvětky pochčije a posere. A on to musí ucít, takhle vlastně jako trénuje. Není se čemu divit, že teďka vlastně v Pekingu má na to, aby se dostal na jinou pozici. Ovšem uvidíme, jak bude vlastně jeho rival a větší soupeř Martin Bertelbach. A vlastně, jak vidíme, jak vlastně už postupuje do druhé etapy. Dostává se z hajzlu, když mu ten trenér nepochčí a nepůjde tady, tak jako může vycítit před tím. Ale jak to tě trénuje, Gatka, jo? Ne. Dostal mi dobrá. Co s ním a nechci to, já to pít nebudu. Tak ho vem. Huba se to vypije. Vlastně Jakub si blíží do závěrečné etapy, přičemž tam se mu trošku srát, ale teď si sám derby, když jsme si jdeme si ruku na srdce, nemůžeš to vypět na vlastní pole. Ty vole. Já tady byl trošku smát, protože vlastně to patří k této disciplíně. A ta disciplína je to náročná, že se kolikrát závodní jezdci formule hadrat, si nechají unést. A potom to je takhle smrdí, jak to smrdí, tak to dopadá. Ta voda je nádherná, já si myslím, že podmínky jsou ideální. Já si myslím, že jakoby mohl zajet krásné čtvrté místo. Ještě teda, kdyby si u toho jednou prdnul, tak by to bylo ještě lepší, ano. Děkujeme Jakubovi. Ano. Jakub opravdu. Dáme to maximum. Vidíme, že ty ta příprava... Je ta příprava maximální. Jak už jsem zmínil předtím, Jakub trénuje na jednom pajzlu v Praze a tam vlastně vystírá každou minutu, ano. Mám tu informace je uvedená. A teďka přijít na to Jakuba. Jakub dotírá poslední záchod. Vidíme, že ten čas, ten rozdíl mezi Martinem Bertelbachem je minimální. Já si myslím, že Jakub může bojovat o medaili. Ano, Jakube, pojď ještě, pojď. No, Jakub zajíždí do toho, Jakub zajíždí do depa, namáčí si hadr. A vlastně dá se jí ten mezičas, ano, je to potvrzené. Jakub Cibuzár byl minimálně čtvrté místo, ale to je neuvěřitelné. Jak jsem říkal, Jakub si to může sám ještě vytvořit tu atmosféru. Je to smrdí mu to, ale prostě lice. Jakub se tomu nebojí. A díky taky trenérovi
A vlastně i soupeřovi Martinovi Blokovi, který ho furt vede, VC Blok, Martin VC Blok, neznáš Martin VC Blok? Jo, něco mi to říkáte. Ještě nechceš panáka, Kubo? No. Tak no. Ty neřídíš, to, abych se k němu odrazil. A teďka vlastně vidíme Jakuba, že už vlastně s přehledem si obhájí čtvrtou pozici, ne-li se zdí, uvidíme mezičasy. Uvidíme mezičasy, teďka držme palce, držme, dejme si ruku na srdíčko. Ano, Jakub, čtvrté místo, Jakub bojuje. Jeho větší soupeř Martin Mécel byl tím dávno za ní, Martin Mécel přišel nesledovatelné. Jakub pořád bojuje. vůbec nedivím, jako. Je to jasné, minimálně třetí místo, Jakube, děkujeme. Má ten tvůj bratr, ale ženicu. Ano. A dokonce Jakub je na druhém místě. Jakube, to je neuvěřitelné, vy jste si navodil takovou atmosféru. To prostě zvládnu, ano, a Jakub je na druhém místě. Takže jak se nám hrálo, mně se hrálo dobře. Já bych tady poprosil ještě, tady vítaj teda bosit, to je stěhoven tady no, to jsem tady vypil. Jenom hrálo se mi dobře, jak vidíte vlastně... Tady, do mikrofonu. Hrálo se mi dobře, ta voda byla skvělá. Co se týče trenéra, tak trenér vlastně od malička mě vždycky postral hlavu, já jsem to musel ucít. Já si to myslím, že je zasloužení, ale jako chtělo se víc, ale prostě srdíčko nedovolilo. A klaplo to a já si myslím, že dobrý, děkuju.